Tahle ta slepice zaživa. Táhla cihly. Janošík, ten, co sedí, to je starý kriminálník a tenhle ten mrňous obulí, to je debil. Janošík, to bude. Vzhledem k tomu, že základem léčení je dobrovolná kázeň a do snídaně chybí čtvrt hodiny, každý si dobrovolně ustele ještě pětkrát. A vaše gorily by mi nepíchly. Komu říkáš gorila, ty strane? Co čumíte, hajzlové? Nechte toho. Neblázněte! Bál se, že toho známíme a bácil si pana Janošíka flaškou. Vy kreatury. Pane Uli, co myslíte, co je těžší? Kilo železa nebo kilo peří? No, to je přece jasný, kilo železa. Ale pane Obuli, kilo jako kilo. Kilo peří váží přece stejně jako kilo železa. Jo? Tak si to zkuste pustit na nohu. Hele, vy paní, jo, slyšel jsi?